Co byste měli vědět, než se vydáte sledovat automobilovou soutěž? Především byste měli znát alespoň základy bezpečnostních zásad pro diváky. Nesnažte se sledovat soutěžní vozy z únikových zón. Ty bývají vykřížovány páskou a vytyčují se zejména tam, kde auta po silném brzdění prudce mění směr jízdy a silnice pokračuje rovně. Místo označené jako zakázaný prostor ani místo před nataženou páskou není určené pro sledování soutěže. Nestojte na vnějším ani vnitřním obvodu zatáček. Závodní automobil může být při poruše nebo chybě jezdce naprosto neovladatelný. Pozor na místa podél tratí, kde jezdci intenzivně brzdí nebo akcelerují. Technická závada nebo špatný povrch silnice může zcela změnit směr jízdy, na který už nemůžete včas zareagovat. V žádném případě se nesnažte stát blízko u trati před pevnou překážkou, před příkopou, vyvýšením, srázem a nebo dokonce pod úrovní vozovky. V žádném případě také nestůjte u silnice, za horizontem nebo za skokem. Nikdy se nesnažte stát v zapáskované zóně, ani když bude podle vašeho mínění bezpečná. Respektujte příkazy pořadatele, jejich neuposlechnutí může způsobit, že pořadatel rychlostní zkoušku zruší a vy neuvidíte nic. Také myslete na to, že jen jeden špatně stojící divák může být příčinou pro zrušení celé rychlostní zkoušky, kterou sledujete vy a vaši přátelé. Co se děje okolo vás, je tedy i ve vašem zájmu. Když si všichni své místo zvolíte dál od tratě, uvidíte větší úsek a uvidí vás víc. A jak si vyberete své místo nejlépe? Prostudujte si divácké tipy v programu nebo na internetových stránkách soutěže, kde budou vhodná divácká místa vyznačena. Pokud si však chcete ke sledování soutěže vybrat jiný úsek tratě, potom zvolte svoje stanoviště tak, aby bylo dostatečně vyvýšené nad silnicí nebo ve větší vzdálenosti od projíždějících aut. Můžete využít i chráněná místa za pevnou hradbou stromů, zdí anebo domů. Pomůžete tak hladkému průběhu soutěže.